Hele, co to tady děláš z Ličíňáku? Já zakládám svůj první cache. A jak se jmenuje? Ta cache se jmenuje Tudy kráčel slavný herec. A je to Cacheby z Licinaci. To je jako ten slavný herec, to seš ty? Ano. A já teďko slavnostně vajíčko, auto, jo, tuška, slavnostně uložím. Uložím a odborně ji zakryju. Takhle se, a ještě tam dám pro jistotu mé. Tam dám čišku. Aby to nebylo nápadný, to ještě zakryju.